Když je nám 10 roků, zdá se nám, že se náš sen vyplní. To se tak dětským očím může stát, na dosah ruky svět se zdá. Take me higher, take me higher.
tancovali. Viktória Nemetová z Pozby. Mariana Magdalénová z Podhajskej. Když je nám 10 roků, zdá se nám, že se náš sen vyplní. To se tak dětským očím nemůže stát, na dosah ruky svět se zdá. Tisíckrát. Ještě se